Čau lidi, tady je Red Zone a dneska vám ukážeme, jaký se střih z lesa. Kámo, co já? Čau lidi, tady je Red Zone, vítám vás u dnešního videa. A dneska vám ukážeme, jaký se střih z lesa, nějaký skoky a můžeme jít na to. Takže lidi, teďka jdeme jenom z půlky trail, takže vám neukážeme vršek, ten vám ukážeme potom a teďka se můžeme jít na to. Same pojď. Tak, tady mám takhle klopku, tady takhle dvojáček, shark finus, další dvojáček, ještě to přiletěl. A je se praší do ksichtu. Kam jsem odjel, kámo? Já dal přijáka, na ten vojáku jsem dal přijáka a málem jsem to napravil do stromu. Teďka jedeme celý trail, tak se můžete podívat, dáme sestři a asi můžeme jet. Tak pojďte, kluci. Jeď. Takže, na prváka tady máme takhle včilu dropík takovej. Tady takovou bouličku, klopky, hezky se opřu. Zase takový hopsík. Vole, práší se mi do ksichtu. Klopka a začíná chcát super. Dvojáček a velký gap. Kámo, vole, mám takovýho prachu v očích. Jau. Tak to je šílený. Takže teď tady pojedeme airlineu, Hufi, můžeš jet. Ukáž jeď, bejčku. Hezky pašáci jezdí. Honzo, můžeš. Ještě dám Jánek. Ty krásu, kdyby mě něco opravdu se rozseká. Tak zdar. Teď si tady dáváme chalet. To není žádný zkažený sýr. Dej mi. Ten z toho, ten mega chalet. Počkej. Vyčičet. Ale já z toho zvracím. Tak se třeba poblí, vole. To není sůl. Takže cháleček a jdem zase jezdit. Teď tady pojedeme 3 skoky za sebou. Ty můžeš jet. Tady pojedeme airlineu, on se tam žere plesňový sýr. Jo, on si jde tam zaběží. Nevím, co tam dělá. Bacha, Honzo! Máme tak můžeš jet. Yes. Takže co na to říkáš? Na píču. Tak zdar. Borci, takže teďka tady byly takový hroty před chvílí, no. Tak. Nikdo se tě neptal, vole. Borci, takže teďka tady před chvílí byly takový hroty. Možná jsem dal nějakou, prostě jsem dal nějaký kus toho hrotu, protože to jsem natáčel a to je asi tak a zase natočíme další ty skoky. Já vám ukážu, jak vypadá ta lavice. Za mě je třeba mega pěkná. Nevím, jako ta lavice. Dvoják. Za mě je mega pěkná a je taky dobrá, takže kdybyste se sem chtěli podívat, se vám dám lokaci a můžete se sem někdy přijet. No, ale to je pravda. On řekl, pravda nebo lež? Čumia řekl pravda a on řekl, chytíme se tady všichni do kroužku, tak se chytíme. Takže borci, to je konec videa. Jenom jsem už chtěl říct, že ten les je fakt super. Kdybyste tam někdy chtěli, můžete, já vám sem dám tu lokalitu. A můžete se tam užít, zařádit, zaskákat a to je konec videa, protože už začala taková inovatka. Začalo pršet, tak jsme se spakovali a bylo taky takový kratší video a zatím zdar.